Vítejte zpátky u českého vysílání MSI na Hitpointu. Teďka jsme se měli docela svěžnou hru, zatím vlastně nejrychlejší hra dneška, docela jednoznačný souboj. No a teďka budu mít šanci EG dneska získat tu výhru, protože oni nevypadali vůbec špatně v tom souboji úvodním proti G2 a celkově si myslím, že EG rozhodně tady ostudu v svému regionu nedělají. Je potřeba, aby se přestali sami sebe porážet drafty a potom by se třeba dalo i vyhrávat. Jako ta hra proti G2, to je trošku pro ně smůla, my to samozřejmě bereme, že jo. Máme teďka 5-0 s Amerikou, což je insane, to myslím si, že je jasný statement. Ale tahle hra je jako naprosto klíčová. Bude tam rise pro Jojoa, můžeme se těšit. Nebo tam Twisted Fate. TF-ko je banu, bohužel. Ne, tak nekomentuje Davka, že jo, takže nemůže tak tam být bude Rice. TF-ko, NATF-ko. Takže Rice je ale pořád open, takže to je samozřejmě stále možnost pro EG, samozřejmě PSG, EG. Oba týmy aktuálně mají score 1-2 a pořád, aspoň podle těch prozatímních výsledků, tak zatím vypadá, že tohle budou ty dva týmy, které budou bojovat. Jo. Toto čtvrté postupuje místo, protože Saigon Buffalo zatím velký zklamání. Já jsem je pasoval do té pozice, že za mě jako to snější pravděpodobností urvou podle těch výkonů. Ve skupinové fáze, ale zkrátka ty výkony Mr. Buffalo úplně nepřenesli do té Rumble stage, naopak PSG šli nahoru a IGT si drží ty výkony a hrají velice sambelské, takže tohle je zápas, který může mít dost velký důsledky, co se týká těch týmů, které uvidíme v playoffs. Mane teda docela tradiční, že hodně respektují toho Viega, kterého by mohl zahrát Johan a first pick dokonce na Azriela. Velká preference na tohle Marksmana, pořád nám z těch prioritních picků, no vlastně většina jejich zabanovaných, ta Ahre je pořád open, což očekávám, že teďka přijde pro EG a asi lepší než ten Rice, pokud chceme, aby EG vyhráli. OK. Je to, já jsem se lekl, co se stane. Kajsa by tady měla přijít určitě, ale čekal bych ji ve spárování právě s tou Ahry. Tady není důvod, proč tu Ahry nevzít. No, to je skvělá dvojka. Samozřejmě můžou přijít potom nějaký disengage možnosti. Takhle z jedničky se nabízí třeba Veigar, který by byl docela solidní už takhle proti té dvojce. Měl by společně s Ezreal tu myšlenku, to je více safe, disengageovací kompozice, ale samozřejmě záleží, jak se PSG tím chtějí vydat. Tak myslím, že mě tady nelíbí hodně, to se přiznám, že tenhle pick já jsem nechtěl úplně vidět. Teď ta Ahry může přijít pro BE. Zároveň je Open Diana Yasuo, samozřejmě kombo, který by taky bylo pro PSG teďka picknutelný, ale asi by se mě víc líbil Graves Ahry, jenom takhle jednoduše. Jo, já si taky myslím, že PSG to nemusí nijak komplikovat, když je lokneš Ahry a Graves, tak pořád je tvoje možnosti v tom draftu jsou hodně otevřený a ještě bude pak klíčový, co právě pak pikneš za supporta a za top lanera a můžeš ještě hodně jíbat s tou kombozí, nebo i Nocturne, to nám dneska předvedli právě RNG, kdy oni lokovali Nocturna i vlastně do toho Lee Sina, takže je to asi v pohodě matchup, něco, co ti nevadí, když budeš hrát tenhle jungle souboj a hlavně v kombinaci s tou Ahry. Takže nakonec PSG ještě uvažují, ještě přemýšlí, takže je to takový mix. PSG si opravdu otevírají ty možnosti a locknutá LeBlanc pro Jojoa jako reakce do té hry. Tohle je velký skill matchup a tady potřebujeme vidět od EG, aby spolupráce Inspirda a Jojoa byla skvělá, protože tamhle jungle dvojka bude stěžení v tomhle zápase. Lee Sin a LeBlanc, ty se můžou urvat a začít tu hru klidně snowballit. Takže to je něco, co já budu určitě bedlivě sledovat tuhle hru. Jako je to hrozně zajímavý. Mně se to upřímně docela líbí teďka takhle, jak to vidím s tou LeBlancou ten Lee Sin, ale je to hodně zranitelný. Tam se to klidně může sesypat. Je to lepší než Rice, je to asi něco, co vidíme raději než Twisted Fate od Jojoa, ale je to poměrně all in. Bude to si taká, jestli to lejtu, to jako je sice pravda, ale jinak ta LeBlanc a Ahry matchup, to byla klasika, ještě ten patch dozadu, kdy viděli jsme to hodně na EU Masters, kdy se tohle spamovalo. A ne vždycky to vypadalo úplně favorable pro LeBlancu, takže pořád si nejsem jistý, co bych si od tohohle matchupu měl slibovat, koho bych měl favorizovat, určitě ten skill tam bude hrát velkou roli. Ale teď tedy druhá fáze banů, banujeme Karmu s tím Ezreelem, banujeme nějaké engage supporty. Na letu Skysu to je ta největší klasika asi, co můžeš rozhodně mít. On jde taky pryč, oba týmy vlastně teďka hledají něco podobného v tom draftu, což je nějaká frontline,
nějaká utilita, protože to je to, co oběma týmům pořád docela chybí. Je tam trochu catch potenciál na straně PSG s tou Ahry, velký range, hodně poškození, ale není tam moc toho CC a někdo, kdo by potankoval všechny ten damage, který mají EG, a EG jsou na tom podobně. Tam je na engage zatím jenom ten Lee Sin, případně nějaký catch potenciál s LeBlanc a Kaizo, ale ne, něco na to se můžu úplně spolehnout, takže všechny ty bany nedávají smysl, ještě je Gangplank. Proti Impactovi to by bylo zajímavý, kdyby tady přišel GP, protože až tak by to úplně jako nesedělo do té kompozice, ale pořád GP je sám o sobě hodně silný pick, ať už třeba na blind, anebo i něco, co by se mohli EG ponechávat jako counter pick. Ten Lux Hover, to je něco, co tady jako neočekám, to je jenom tak navíc Seraphine Zoe. Denny se to užívá, Denny tam posílá nějaký stranovní champion, nevím, jestli hláskoval nějaký slovo takhle. Chtěl dát najevo nějakou zprávu enemy týmu, ale je to Leona Lokin, přesně to, co jsem zmiňoval. Utilita, frontline, engage. To je to, co ty potřebuješ. Tohle asi byla ta jasná volba pro EG, to, co jsme všichni čekali. Nautilus je v banu, vezmeš toho dalšího engage supporta. Vezmeš Leonu. No, co se týká PSG na tom botu, minimálně ten support bude muset být trošku, alespoň z určité části improvizace, potom hledáš top lanera. Takže dostaneme Nara na blind pro Hanabiho, OK. To jsem zvědav, čím bude Impact odpovídat, protože ten těch možností má hodně. Jeho champul opravdu v průběhu základní sezóny v Americe byl dost velký, takže těch možností tam je dost. No a PSG a jejich support. Jako Bard by byl hodně zajímavý. Bard by upřímně neměl být ani úplně slabý. Ale troufne si na to Kaivin. Barda bych úplně nečekal. Tady je to situace v draftu, ale je to jenom Hover nakonec. Na poslední chvilku Kaiving nás baitil. Kdybychom se dočkali Barda, měli bychom radost. Já bych měl velkou radost, protože já jsem takový, když už nehraju top lane, hraju nějaký forfa normálky, jak tam vždycky pošlu toho Barda na top do jungle, to je jedno, kamkoliv, jako Bard. Ten umí všechno, ale je to Rakan, takže neúplně v ta frontline, ale ten engage a samozřejmě Ezreal a Rakan je hodně všestranná botlane. Oni můžou hrát dost agresivně, ale vždycky, když chcou, potřebují hrát safe, tak může Ezreal skočit do bezpečí, na ně přeskočí Rakan a Tryndamere. Je ten poslední Lokin. Impact opět dostává counter pick v tom draftu, to se stává velice často. Dneska tady byl ten Mordekaiser od Impacta, který úplně nesplnil ta očekávání, takže je trochu změna plánu pro EG a Impact bude na Tryndamerovi do Nara matchup, který jsme taktéž několikrát mohli sledovat. To je určitě souboj, kde Tryndamer může trestat toho Nara. Jo. Určitě v jednu chvíli taky hodně populární matchup, kdy Tryndamere byl ta odpověď a právě tohle bylo to, co jsem měl v hlavě, když jsem říkal, že Impact může vzít hodně věcí, kdy on se mohl rozhodnout jít nějak defenzivně, jít rád pro tým, anebo jít pro ten counterpick, když tam byl Nar. Tryndamere se nabízel, je to Impactův šampion, tak asi měl jasno. Ale ta kompozice ze strany EG je taková dost zvláštní, protože je tam ta síla v jedna vědíčce pro Tryndamera, ten potenciální split push, je tam ta hrozně silná 2v2 mid jungle, je tam na botu Leona, engage a potom samozřejmě nějaký roamy Kaisa, která je víceméně silná kdykoliv, ale jako celek to úplně nepůsobí. A EG to budou muset nějak tedy roztahovat, získávat odchyty, utíkat, snowballovat, zatímco PSG, ti mají asi o něco tradičnější, normálnější kompozici. Pokud se jim to nezesype, tak by jsme je klidně mohli favorizovat. Já souhlasím, že Evil Genius z tohle není draft, který jako vloženě, že to pětice champů řekneš, OK, oni budou chtít dělat přesně tohle, tady hraješ hodně na sebe, na ty individuální matchupy bude klíčový, jak moc se podaří tomu Tryndamerovi trestat Gnara na sidelince. I ten midlane matchup bude klíčový v tom vývoji tohle dolu. Jojo jinak Electrocute Ignite. Zatímco Bay má taky elektro, ale má teleport, takže tady Jojo hodně cítí ty killy a vlastně EG jsou úplně bez teleportu v celém tom draftu, což o to víc je může trochu omozovat ten mid a late game, ale nám to jasně ukazuje ten důraz na to, my chceme vyhrávat ty individuální matchupy a k tomu by ještě samozřejmě měl přispět ten Nason, kterého hraje Inspired. Teď si právě úplně nejsem jistý, jak moc jsou ty teleporty potřeba. Je to docela zajímavá myšlenka, protože Riot se snažil, že ho už dávno několikrát měnit tak, aby se nepikovali každou hru na dvou a třech hráčích, nebo klidně čtyřech v některých případech. A já myslím, že se to docela povedlo, protože Ghosty, Ignite jsou mnohem víc viable, než byly. A přiznám se, že tady bych třeba na B raději viděl ten Ignite na tu sílu do té 1v1, ale OK, bude hrát teleport. Uvidíme, jak se mu to vyplatí potom těch pozdějších fázi hry, Hanabi ten teleport, jasný, mu pomůže, že ho chvíli přejít potom
A bude moct i odpovídat na ten split push a bude ready s teleportem. Ale IGT budou asi chtít někde začít agresivně, budeme hodně sledovat Inspire. Já jsem neviděl tu první hru, já jsem ho sledoval po očku, Inspire hrál taky Lee Sina, pokud se nepletu, nebo hrál něco jiného. Inspired byl, jo, Lee Sinovi. A jenom jsem četl, že hrál agresivně a že to bylo hodně koukatelný, že to z jeho strany byl dobrý výkon, tak jsem zvědav, jestli předvede něco podobného, protože tady nemusí hrát proti Jankosovi, tak by to třeba mohlo být o něco snažší. Jo, určitě tohle by mělo být zvládnutelnější, hratelnější duel pro Evil Geniuses než proti G2 a samozřejmě EG, pokud teďka zvítězí. A PSG také nemusí tak moc mrzet, že nezvládli RNG a G2, protože tohle, pokud se ty zápasy a ty naše predikce budou vyvíjet, tak jak my očekáváme, tak tohle je právě ten souboj, který dost možná pak ve výsledku může i rozhodnout, kdo nakonec půjde do té top 4 a kdo doplní tu naši očekávanou top 3 RNG, T1 a G2. A určitě na Inspiredovi to hodně leží a celkově, když ještě nakousl ten TP versus ty tradiční summonery, nebo spíš TP býval ten tradiční summoner a ty combat summonery jsme dlouho neviděli. Já jsem rád, jako Riot vlastně udělal změnu a jako top lane, ono si hodně to opravdu stěžovalo, že teďka nemůžeš ani portit, přišel na 100 minutou na bot, tak to bude top lane úplně k ničemu, ale toho názoru jsem já vůbec nebyl, já si myslím, že to byla správná změna logická, která přišla a myslím si, že je to jeden z lepších způsobů, jak mohli Riotiáci změnit ten teleport a co to asi znamená pro EG, že oni potřebují fakt tu lane phase využít ty silné stránky, protože teleport je sice fajn na lane, protože on ti dá ten jeden free recall, ale má cooldown 6 minut, což je fakt hodně dlouho, zatímco Ignite Ghost, to jsou summonery s dost kratším cooldownem, to je něco kolem čeho EG určitě můžou hrát a později ve hře tam už by se radši měl ten teleport, než třeba ten Ignite na té sidelance, tam je menší šance na to, že začneš nějakou jedna veničku. Dive na botlane od EG, ale na Tefany. Zenith Blade znamená, že se EG pouze stáno hodně poškození. Na Inspireda. Tady vrátí Unify, takže zajímavý pokus, možná trochu ambiciozní, ale se EG se rychle stáli, když už věděli, že jim to nevíde. Nevím, jestli tohle vůbec mohlo vyjít, když Unified má Cleanse a když Kai Vink je Rakan. Exhaust ještě. Ještě Exhaust. Tohle teda bylo hodně risky a možná lepší, že Vulkan netrefil ten Zenith Blade. Tohle se mi úplně nejevilo jako správná volba, ale tak dobře, bylo to rozejto, ten damage, co jim spravedl dostali, je relevantní. Pomalilo ho to minimálně, takže víceméně nic. Možná se tam spálili teďka o 2-3 miliony víc, než kdyby tam Inspired nebyl, ale to je vlastně jedno. Informace, že se jungle nachází, taky nebyla úplně něco, co by PSG neměli, protože tušili, že Inspired bude pavovat tímhle směrem. No a začátek se tedy, aspoň ten první pokus oplay takhle nedaří, EG. Zároveň na midu Bay, my jsme o tom nemluvili, ale viděli jsme to, že on tam dostal jednou hodně pěknou výměnu proti Jojovi. A díky tomu ho zahnal zpátky, on se vrátil zpátky teleportem, už teď má Jojo level 4. A proti levelu 5 má míň many, řekněme takhle. Takže Bay to zvládá velmi pěkně, teďka další dobrá výměna. Jupiun za půlku životu. A pokud to Bay bude takhle držet, takhle zvládat, jenom vždycky najde trade ze své strany, nenechá se napoukovat touhle blankou, tak jo, ten teleport bude lepší než ten Ignite. Myslím, že Jojo přišel z báze vlastně s tak malým množstvím many, protože on prostě přišel na tu linku, chtěl stihnout ještě ten kanon, dostal XP, ale to už byl pod půlku a jasný, on měl sušenky jako Rapting Push, no a najednou je to Jojo úplně bez všeho sustainu, tak mi co Bay teďka teda taky použil oni na zapušování, ale Bay to mnou zapušoval, takže on teďka se může vrát do báze, zase jít pro nějaký drobný nákup, ale Jojo dobře čte ten recall timing a ruší Bay, takže teďka už není ten recall pro Bay úplně tak dobrý, protože Jojo vyklíroval tu vlnu a na top line impact teda zatím bez recallu, to je samozřejmě ta nevýhoda, Hanabi získal tu prioritu, zapušoval, přijde na linku zpátky se Steel Caps a teďka impact bude bez nákupu. A je otázka, jak se s tím impact popasuje, protože on potřebuje najít ten reset, protože teďka impact fightí v podstatě s nákupem, jako kdyby měl ten Gnar 3-0 a prostě plus 1100 goldů za ty Steel Caps. Jo, chtěl by to, aby impact našel ten recall někdy okolo toho levelu 6, který teďka dostal, aby reálně mohl pressurovat, protože takhle proti těm Steel Capům to určitě nepůjde. Inspired na mid taky asi to moc neudělá, zapušel linku, ok, to je docela dobrý pro Jojo, ten si potom bude moci backnout, podobně jako už na druhé straně backnul Bay, Bay by ale stejně měl získat většinu téhle vlny, která se mu napušovala pod věž, ok, přijde o 2 miliony, ale není to úplně největší hruza, co se tady mohla stát. Hra je teda zatím hodně vyrovnaná, nikdo nemá reálně
nějakou výhodu. Jo, jde vidět, že tohle je ten zápas o tu přímou konkurenci, o to čtvrtý místo. Jo, a myslím si, že takhle stabilizovaná early game, že to je dobrá zpráva pro PSG, protože tam EG mohli hodně hrozit u těch solo matchupů, jak jsme říkali, na to playing Ghost, oproti teleportu, Combat Summoner, stejně na midlane s tím Ignitem, oproti TP a vlastně už je to, že za tu hry proti LeBlanc dojdeš do levelu 6, aniž by si musel čelit nějakému nebezpečí v podobě třeba gangu od Inspirda, tak za mě úspěch, protože pokud ta LeBlanc, ta hra je někdy zranitelná, tak je to před šestkou, ještě než má Spirit Rush. Teďka, když už máš Spirit Rush, tak při nejhorším vždycky půjdeš do ulti, na ten gang utečeš do bezpečí, bay, tady s menším tradem, na Jojo a dobrý invade na nepřátelský red buff, tenhle timing na shopy jezdí dobře, když na Kaivinga, ale to je samozřejmě Rakan, ten má dvě svoje Ečka, takže rychle jenom uskočí. Na PSG dál hrají to linku opatrně, samozřejmě to je jedna z věcí, kdy Kaiza má docela free linku proti tomu Ezreelovi s Rakanem a Bey teďka odkecený chainem dokonce, jde do toho Spirit Rushe, respektoval ten follow-up, to může přijít o ten Sparda. Ale první nějaká větší výhoda, kterou, nebo výhoda a větší, no je to výhoda, ale ne něco obrovského, kterou teďka Jojo byl schopný získat na tom jedu s tím chainem trefeným. Že má tu ultimátku, že ji získal Inspired, by tam určitě byl se svým damagem ze svojí ultimátku, což by bylo hodně burstu, zajímavý fight o to redko, ale to Inspired vyhrává díky svému smiteu. Má level advantage, takže Johan si musí dávat hodně velký pozor, aby se nezapomněl v té jedna vědnici. Inspired by totiž mohl být momentálně dost velkým problémem, ale nic se nakonec nestalo. Ani Pek jeden tu nechtěl fightit. Pek neměl možnost, že jo. Hanabi teoreticky může takhle tlačit teďka do nekonečna. Jo, a Impact nemůže backnout, leda, že by obětoval miniony. Mm-hmm. No, tohle je hrozně nepříjemný. A to je přesně ta situace, která se ti může stát, když nehráš teleport a prohráváš linku v adligy. Protože pak tebe často ten teleport vykoupí z té špatné situace, kdy ty, i když dostaneš zapušováno, a nebo to pak najde ten dobrý recall, tak ty pak obětuješ to TP, abys měl aspoň ten nákup, ale takhle Impact nemá úplně na výběr. Buď zůstane na lince, nestratí miniony, ale bude prohrávat tu jedna V1čku, jako, nikdy nezabije náraz ty Steel Caps, ale půjde back, přijde o farmu. Ale na druhou stranu, Hanabi nezabije Impacte přes tu ultimátku nikdy, nebo neměl by, že jo, bez genku. A nepředpokládám, že tam Johan bude chtít nějak extra chodit, když ví, že Impact měl svoji ultimátku ready, tak Impact mohl fakt tam být a počkat si, až dostane nějakou decentní příležitost, až potom jít zpátky, až potom to zkoušet. Protože vlastně teďka se ta situace vyrovnává. Bude tady včas a i na toho Heralda, kdyby to chtěli fightit. To byl Heralda, Inspire se snaží najít ten steal, ale to se mu nedaří. Johan to sekunduje na druhé straně fightu Vulcan na malo životech, ale dobrý stůl naspátek. Na Kaivinga ten ještě vytancoval z té situace, ale Impact se na ně dostane, Ignite dotíká a First Blood. Okay. Si sebere Jojo, Inspire skvěle naservíroval kill. Na enemy junglerovi a Evil Genius sice ztrácí Heralda, ale výměnou za to sebrali dva killy. Mm-hmm. To je huge, to... Trošku PSG podcenil, oni si mysleli, že využijou ten timing, kdy Pack jde zpátky v bázi, kdy Hanabi měl ten push na té lince. A vezmou Heralda, ale EG tam byli včas, byli tam včas v pěti. OK, na Heralda jim to už nevyšlo, ale ten fight jednoznačně šel, potom jednoznačně na jejich stranu. Impact. Pořád má ultimátku, takže pořád by měl být OK. Tady, kdybych chtěl, tak může využít zase toho, nebo mohl využít toho problému, který teďka na druhou stranu, protože Hanabi u sebe má minimálně litr goldu, který využije na nejspíš na koupení armoru. Takže to mohl zkusit ultimátkou jít all in. No, ještě jednou ten fight, kdy Vulcan opravdu byl do stánky, za pomocí toho healu přežil. No a Impact, ten s nakoupenými itemy, našel ten první kill Inspired s flashem, druhý kill. To si rozdělila LeBlanc a Kai'Sa, takže asi ty dva úplně nejlepší možné cíle pro EG, kteří se mohli odnes tyhle killy a taky, že jo, tisícovka vedení, není to žádný velký terno, ale je to dobrý začátek, je to něco, na co se dá stavět. Mm. No, dobrá target selekce, zároveň EG hrálo do karet, že Hanabi ještě neměl svou megu, což je škoda, že z toho PSG nepodařilo jí timovat. Řekl bych, že tam byla šance, když by si věděl, že Impact bude hledat ten recall, tak začít toho Heralda ještě o trošičku dřív a pak by to třeba EG nemuseli stíhat, přerotovat po tom, co Impact vybíhal z báze, ale takhle ten timing vypadal slušně, ale nestačilo to, EG se grupli v pěti a našli ten úspěšný teamfight. A tohle je jako něco, co bereš, protože EG teďka vedou o 1000 goldů a jasný, PSG mají sice v kapse to Rift Heralda, ale ten se bere jenom pár plateů, z toho asi nevytřískáš nějak příliš moc, protože žádná linka nevypadá nějak jako skvěle setupnutá, že bys tady bral jako celou věž se všemi platey, jak tomu ten first break.
Takže to bude jenom pár stovek goldů k dobru, po tom, co Juhan vyvolá tu Shelly. Takže IG rozhodně spokojení zatím s tím vývojem a s tím prvním playem u Heralda. Den je tady dobře čte, že Unified bude recallovat za to zdí, hodně typický recall spot. A dále se tedy Deny dří na lince, protože asi čekal, že Unified má na celý svůj první item, takže ho nechtěl nechat dojít do báze. Teďka děje na midu, nic moc, bait dostal na poukováno. Jojo Pion se na něj škaredě podíval, Impact. Zase teďka on je na té straně, kdy on potřebuje back, kdy on má minimálně pár set goldů u sebe, který teďka nevyužívá, ale IG využijí právě B, který yellow nemá manu, nemá životy, takže bude zapušováno, možná padne i plátek. Za pomocí teleportu tedy plátek nepadne. No a IG zkusí něco trošku jiného směrem na bot, tam je ale Varda, která všechno tohle vidí. Vidí Jojo, viděla předtím Inspara, nevím co Vulkan, ale být risky. No, může být risky, otázka je, kdy zvládne přijít mid-junglerovi PSG. IG a ještě mají chvilku času na tu 4-2, ale výborně tady Kaivink ještě kupuje čas. Dobrý quickness a grand entrance, Unified musel použít cleanse. Kaivink exhaust, ale PSG 2v4 nepustili ani jeden jediný kill, vytradili podobný počet summonerů. No a to ještě IG hrozilo, že to PSG otočí, kdyby tam doběhl právě Juhan s Bayem. Tohle bylo krásný od Kaivinka, jak to pozastavil celou tu akci, jak byl schopný zpomalit ten postup, zpomalit ten damage a potom to IG už nebyli schopni ze sebe dostat. Takže žádný kill na jejich stranu, pouze spálený flash minimálně na Jojo Pionovi a to je asi docela v pohodě trade takhle pro PSG, zvlášť když oni byli ti, co dostávali diveováno. Herald teďka vrátil nějaký ty peníze, ale vidíme, že ne dost v porovnání proti těm dvou killům, který předtím dostali IG z toho playe okolo něho, takže pořád mají drobnou výhodu, kterou si tam odnesli, ale stále to není nic jako úplně světobornýho. To tak, timing ještě rychle. Přijde na midlane, protože teďka není úplně potřeba na botu, takže typická rotace za supporta. Takový rychlej roam, Kaivink nemusí nutně něco hledat na midlane, jenom tam říkal nějaké informace, když tak takhle pokrývá by, to stejný úplně dělal Vulkan, protože vidím, že na botlane dorazí Unified, Deny, ten si došel pro svůj Kraken Slayer, takže i první nákupy pro Marksmeny, co se týká těch obou mythic itemů. V jungle máme pro Juhana Umbral Glaive, Dark Harvest, Graves a samozřejmě tahle cesta Umbral Glaive ti dává neskutečně moc utility, ať už i když jdeš defenzivně, tak s ním vyčistíš hodně vize, ale ještě lepší je, když jsi napřed, tak můžeš prostě opravdu zamezit IG všechny ty informace na základě Ward, to vyčistíš, takže oblíbený item po těch buffech. A Hanabi na top lane, zase dobrý timer, trochu nahajtuje tu věž, ale zatím celá vyrovnaná hra, IG si drží tu tisícovku vedení už od toho začátku, od toho prvního fightu Rift Herald. A tady má Kraken Slayer, takže on už začíná být poměrně ready, Inspired je strong. I Jojo Pion je mírně napřed, takže to jsou jednoznačení klíčoví hráči v momentální chvíli. Pro EG vzali prvního draka za 30 vteřin, by mohli brát druhého. Tady ne, že by to bylo nějak extra rychle, ale tahle hra celkově není úplně rychlá, takže EG by se mohli snažit o tu duši draka v této hře. Bylo by to třeba 25, 27, což by pořád mohlo být ready, zvlášť kdyby dostali tu Hextech Soulu. Ale PSG, ty jsou v řece ve třech hráčích, nebo tu mají Unifieda, takže potenciálně ve čtyřech lidech. A mají tam superiorní vizi, to hodně. Mají vůbec IG nějaký decentní vardy někde? Já úplně je nevidím, nebo tu zbytím dvě, možná tři, ale jinak je to all PSG. No, Hanabi tlačí na top line, to je docela dobrá zpráva, Impact nehraje ten teleport, ani Hanabi nemá TP. Teďka Impact nakonec hledá to all in okýnko, Hanabi má pořád svůj flash. A on nakonec ho drží. Tady jsem se obával, že Hanabi bude nebezpečí a nakonec ne. Co ten Drake? Ten je teďka po 2000, smajte jsou ready. Na obou stranách Solar Flare, spíš na vyzounění, pozor na ten Mystic Shot. To tam letěl, ale nakonec dobré situace. Pro PSG, tak IG na pohodu, odkazí s Drakem a jsou šťastní. Měli nakonec kontrolu nad tím vstupem do té řeky ze spodu, takže se tam nadspali a draka vzali. Nebylo to úplně clean, teda nevím, proč Inspired zachovával svůj smite, proč ho nechával. To nevzal na jistotu, tohle ještě mohlo být docela škaredý. Ten Mystic Shot tam letěl, ale moc nechyběl. Je to tak, ale PSG z odpovědí na midu, zároveň Deny odpovídá zase na botu, takže to je jeden za jednoho. Ale Hanabi vyhrává tento plane a to je něco, s čím asi úplně IG nepočítal, něco, co si úplně nepřáli. Je to mírně problematické, protože Impact by měl tenhle souboj vyhrávat.
PSG navíc ještě odnesou Herada, takže mírně, když odpočítáme toho draka, jde to ve prospěch PSG. Jo, jo, to jde. Vracíš Drakea a bude se hrát Oceans, Ocean Soulu. Tuhle hru, takže několik hexek, jako už jsme tady dneska několikrát měli, takže to si PSG můžou třeba trochu oddechnout. EG mají spíš, jak jsme říkali, tu catch, split pushující kompozice, hodně půjde o ty sidelinky, takže nějaký další fighty, jo, jako Ocean Soul není špatná ten split push, protože ti přidá nějaký sustain, ale že by to byla nějaká velká vinkonice pro EG, které by se museli PSG obávat, to se asi úplně říct nedá, takže PSG jako vemou tenhle trade a jak ty správně říkal, tak je důležitý, že NAR se drží proti tomu Tryndamerovi, dokonce na něj tlačí a je vyhrává, protože to je právě pro Impacta hrozně důležitý, aby když hraje ten Ghost, když nemá ten teleport, tak buď teda může jít do fightu, ale fightit s Tryndamerem proti tomu, co mají PSG, tam není moc CC, co tě může zastavit, zase je tam hodně mobility, je těžko říct, jestli by ten Tryndamer mohl fungovat ve fightech tuhle hru, ale zatím ten split push není úplně aktivovaný a není to win kondice, se kterou EG můžou momentálně pracovat. Třeba později, až nabere Impact další itemy, tak tam bude šance to protlačit skrze nabio a třeba ten trenamer bude efektivní na tom split pushi, ale to momentálně neplatí. Ono zvlášť, díky tomu, jak se rýsuje táhle hra, tak do těch velkých fightů asi bude trenamer potřeba, protože eventuálně tam budou baroni, i další draci asi budou objektiv, které PSG budou chtít kontestit. Takže ty situace, ve kterých se budou scházet oba týmy v pěti hráčích, tady budou. A Tryndamer tady tam bude muset být úspěšnější, tohle je hodně hladování. Zkouší na Johana, dobrý Grand Tenders naspátek, Kaivink je hodně low, aby tancoval z toho leven. Pro jistotu tady byl použitý i teleport. Od Hanabio samozřejmě už Impact přibíjal skrz med směrem do toho fightu, ale taková opatrnější výměna. Flash ten Spyda výměnou za Flash Johana, ale ten teleport navíc. To použil PSG. To jsou dobrý 4 minutky. To teďka IG ví, že když Hana by půjde na sidelinku, tak už tam není ten TP advantage. A, takže s tím asi bude pracovat o něco lépe a Herald nakonec chargene. Tuto pou věž, PSG jdou do výhody na ty věže. 2-1 a, ten gold lead teďka PSG trošku dotáhnuli. Pozor na tento recall, protože Jojo společně s Danem hledají Beje, Bej jde do Spirit Rush a tam už tíká Ignite. Bej nemá jak tohle přežít a Jojo získá tenhle kill. OK, tohle jsem myslel, že Bay bude schopný stáhnout, ale nezvládá to, nestíhá to. Dohořel na Ignite, takže další kill. Je to kill po dlouhé době docela. Posledně jsme měli u Heralda číslo 1, teďka další. A znovu jde pro Jojo, takže Jojo i přesto, že ta linka z jeho strany nebyla třeba úplně nejlepší, nevyhrál jí, byl možná mírně pozadu, tak teďka má 2-0-1, určitě bude velký problém. Rozumě, ona by ještě za pomoci Kaivinga a Yuana, kteří ho tam pokryjají v té jungle, tak pušne tu botlane tier 1 a samozřejmě tradenuté i za tu topovou tier 1, takže nějaký goldy navíc. Hodně pro LeBlanc a samozřejmě na druhé straně se Hanabi nabírá ty zdroje, což si myslím, že jako s tím jsou PSG spokojení, jako dokud mají toho silného Nara, který udrží toho Tryndamera, to je taková jedna věc, která tě nemusí trápit, že víš, že ten Tryndamer prostě na tom split pushi neudělá nějakou paseku a eventuálně asi bude muset hledat ten vliv na hru. V teamfightech, na což teda PSG mají hodně mobility, tam se ten Tryndamer dá jakž takž obehrát, ale ono samozřejmě, když tam není to CC, tak jako Tryndamer, co má Gale Force, popne svůj Ghost a má ještě Flash, to nebude kajtit. Úplně jednoduše, PSG si na tohle budou muset pořád dávat pozor, hlavně až Impact nabere druhý item a taky tady máme za 25 vteřin Ocean Drakea, což je další šance na nějaký teamfight. Podle toho, jak PSG pozicují, tak jde vidět, že oni nechcou pořád ten Ocean Soul Point nechat jen tak a nejspíš budou chtít bojovat, nebo aspoň třeba si zkusit najít nějaký ten smite fight. Jako asi je to rozumný, asi ta síla je dostatečně vyrovnaná na to, bys teďka chtěl zamezit té šanci, že tvůj soupeř může potom jenom flipovat ty draky, eventuálně tu soulu získat. Když se není úplně v ruku ani jednoho z týmu, PSG mají trošku trouble se do té řeky dostat. Jej, ale zase nevyklírovali úplně kompletně tu vizi, takže o něčem PSG ví. Hanabi se blíží té meze, tohle může být hodně dobrá pozice. Hanabi má připravenou dobrou pozici, pokusujeme smite fight, nakonec nevychází pro PSG Inspired. Bede Ocean Soul Point a Yuan i hned tradenu naspátek padá i následně Bay, ale dobrá Meganar od Hanabio, která ještě drží ten fight, jak však Kaivin kajtí před Impactem, ale tohle je hodně naštvaný Tryndamer, který popne Ghost, eventuálně zřeže toho Rakana, ale teďka silný Hanabi, na tom Narovi dočuje ten kill, jo, jeden šutrák nebo barák, nebo co to tam po něm hodila Impact.
taktéž umírá. PSG ztrácí 3, ale aspoň tradí 2 na zpátek. Jo, ztratil z draka, ale PSG to asi v rámci možnosti uhrál, ale pak jak nejlíp to šlo. Jo, to je pravda, ale celkově to prostě není dobrý. Celkově se to nepovedlo. To je ten problém, to je to rozdělení toho fightu, že tam opravdu byl Hanabi a Graves ze začátku sám a když už se sem Hanabi dostával, tak ten fight byl rozdělený, jeho jungler byl mrtvej, stejně tak jeho midař, takže tohle nebylo úplně ideální, když ta jeho pozice byla prostě dobrá. Pak našel ten snipe na zpátky, což je sice pěkný, ale to opravdu spíš jenom zmenšilo tu újmu, kterou tady EG utrpěli, protože drak 2 kily, jako zase to není nic rozhodujícího, pořád jeden team fight může všechno otočit. Ale i tak, i pomalu, ale ještě se prokusávají k reálné výhodě. Máme dobrý rozdíly mezi midlanery a marksmeny, kde Unified dal asi o 2000 víc damage než Denny, který v tom fightu skoro nic neudělal. A podobný je to i na midlane, ale naopak. Tam naopak Jojo dal asi 2500 AB, jenom nějakou stovku poškození. Že škoda jako PSG, že oni mají trochu to bombo kombo s tím Rakanem a Narem, ale přišlo to možná až trochu pozdě v tom teamfightu, kdyby ještě byl navživu Yuhan a třeba i Bey měl lepší pozici na ten follow-up, tak to ještě mohlo vypadat jinak, ale EG se tady posunují trochu napřed, mají Ocean Soul Point, vedou o 2500 goldu, velký power spiky, konkrétně třeba pro Dennyho, to už je Phantom Dancer, Kraken Slayer, Kaiza, která má ještě BF Sword, k dobru na top lane, tam momentálně vedené itemy Hanabi, ale dokonce i pro ten Randuin, a jako defenzivní item proti tomu Trinamérovi, bude to určitě blokovat dost poškození proti té Kaize a teďka samozřejmě už jdeme pomalu z té midgame, se přesunujeme. Nebo stále jsme midgame a už se pak budeme blížit do té late game. Jsem zvědavý, která IG budou hrát kolem těch sidelinek, jak bude využit ten Trinamér. Ale s tím, že Impact nemá ten teleport, tak asi očekávám, že tady IG spíš třeba budou grupovat a hledat ty větší teamfight a ideálně odchyty s jejich týmem. Už se začínáme dostávat do dostatečně velké výhody EG na to, aby ta dobrá vize, kterou PSG měli, tak se začala vytrácet. A viděli jsme chvíli, že teďka té řece bylo úplně slepo. Jojo bolí, to jednoznačně, ale Impact tam byl příliš brzo a sám. Oh, Unified to teda filuje. Musel spálit cleanse, samozřejmě pak i EG se stahují jako reakci na tu zapnutou quickness od Kaivinga, ale Kaiving nechtěl úplně do toho komitnout, on byl rád, že takhle zahnal EG a zajistil bezpečí svého marksmana celou dobu, co my jsme tady tancovali na midlane a EG něco zkoušeli nejprve s Impactem, tak Hanabi tlačil na botu, Lubov bohužel nestýlne, ale samozřejmě ten NAR split push pokračuje a to samozřejmě je i potenciálně trochu tlaku na EG, protože oni ví, že nemůžou Trinamera jen tak poslat na bot, protože v tu chvilku může Hanabi naportit tomu Baronovi a vytvořit početní převahu. EG, samozřejmě pro EG by bylo nejpřijít, kdyby ten Trinamer přejížděl na sidelence Nara, což možná teďka už s těmi navory Quakeblades je možnost. A takže třeba teďka, když už Impact má dva itemy, tak si řekne OK, teďka mám šanci v té jedna vejničce a zkusím to protáhnout skrz ten duel a rozjet pořádně ten split push. Já jsem zvědav, co Impact bude dělat, protože zatím mu to na té jedné vejnici úplně nevycházelo v těch teamfightech. Slavil úspěchy. Takže bych se vůbec nedivil, jestli by pokračoval klidně i tou teamfightící cestou. Navíc drak číslo 4 pro EG už se začíná rýsovat, už pouze minuta, než se tam objeví. EG tedy musí držet midlane, to je krok číslo 1, držet dále svoje soupeře o té spodní řeky a zároveň ale mít informace, jestli se dělá Baron. Tohle není úplně ten engage na Mega Nara. Odkrytná Nabio, ten má Megu, takže Nabio to vůbec nezajímá. Aťka Vulcan trochu měl pozici Bey ve velkým flanku, tohle černá Jojo, ale nakonec Bey by mohl umřít. Je to zóna, Kaivink ještě si nakapen kupe nějaký čas ve flanku, aťka Impact společně s Vulcanem v Impact. Už je přesně v té pozici, kde chceš být za Trinamerem, se převalil přes celý nepřátelský tým a Denny, ten mezi tím vletěl dopředu za svou Kaizu, sbírá triple kill, Jojo ještě nahání Hanabio, Inspire by taky chtěl tenhle kill, flash tam sice není Hanabi, nakonec bude tam připravený chain, double distortion, chain trefený, sigil proknutý, EG, berou ace za nula, skvělej teamfight, ještě pušme dem, je tam Baron, je tam Drake, EG teďka můžou pobrat úplně všecko. Tohle exploduje, ta hra najednou bude hodně na straně EG, uvidíme Impacta a co půjde pro Draka, zbytek týmu by měl jít pro Barona Nashora. A zbývá pár ještě vteřinek na třech hráčích PSG, ale tak by to úplně neměli stíhat. První vybíhá Kaivink, potom Unified. Uvidíme, jestli vůbec někam budou mířit, Unified může zkusit poslat ultimátku na ten steal, nebo minimálně na to, aby checknul.
jaké fázi ten Baron je, tohle bude close, OK. Inspired znovu nesmajtuje, ale je tak, IG mají další objekty. Ano, Inspired naštěstí ho nakonec pojistil. A když teda nesmajtnul, tak hlavně viděl tu trušot baráž, tak nespanikařil, nechal toho Barona z životech. A samotný start nebyl vůbec špatný pro PSG, ten flank od B je jasný, našel charmem Jojo, ale se tam nebyl okamžitě follow-up, ať hlavně sledujte Dannyho, který rozdál plno poškození a Impact v té pozici. Prostě ten namér jako mezi čtyřma kampama, všechno to nám vymlátil. Impact a Vulkan z toho flanku, to bylo huge. Ten flash, který Vulkan našel, byl dost nechutný směrem pro svoje soupeře a jakmile Kaisa flashla, tak potom už jenom free hitovala. Takže vyhraný teamfight. A hodně clean, navíc pro EG, ti hráli pomalu kontrolovaně. PSG, tohle si myslím, že pro ně byla ta poslední situace, které jsme měli nějakou naději. 7000 gold lead, teďka už na jedné straně EG, je tam Baron, je tam ta Soula, můžou jít pro další výhru. A tahle výhra by byla pro ně hrozně důležitá v těch postupových bojích. No, zatím fight, který měl největší důsledky, 5 killů a samozřejmě Ocean Drake do Ocean Souly. A s Baronem, tady již slaví obrovský úspěch, Impact zase hledá ten hrozivý přístup do fightu z toho flanku, to je přesně jak jsme se bavili, že EG nemají kompozici, kde chcou hrát úplně jako všichni pohromadě těch 5 hráčů, ale je to dost o těch individualitách, ať už o tom splitpushi, který nám teďka Impact předvádí s tím Baron buffem a o to je to snadnější, když máš ten buffony minuiny, tak samozřejmě ten namer tak se takhle dostává do zad svých oponentů, Impact nám to skvěle ukázal v tom předchozím teamfightu. A samozřejmě teďka pro EG zase ta další cesta do enemy báze. Teďka už je těžký třeba dajovat ty věže, protože jsme fightili v té řece, tam měli EG docela snadný přístup na ten flank. Když jsou PSG pod svými věžemi, tak to se flankuje trošku hůř, takže teďka zase možná bude potřeba nastavit trochu víc pitpushe, anebo samozřejmě za 4 minuty tam bude Elder a to je stále něco, na co můžou hrát EG. Zase PSG ti by mohli doufat, že třeba si hodí trochu mincí u toho Eldra, protože to nám taky občas stává. Jo, nějaký házení mincí, to už tady vypadá jako inkondice pro PSG a ta poslední. A bude to nejspíš o nějakého dalšího objektivu, nebo možná pokus, jakmile uvidí v pozici jednoho z hráčů EG, který by v té pozici být neměl, tak hlavně zkusí vysypat a budou doufat, že jim to vyjde. Ale jinak to nevypadá úplně ready. Hanabis musí dávat pozor teď, ale zase Impact na druhou stranu má všechno ready, takže bude v pohodě, ta věž taky by měla padat. Trošku jsem překvapený, že tohle vůbec PSG byli schopni ubránit. Mm-hmm. Protože to je tier 2 a to by úplně ready být nemělo a to nic změní na tom, že EG se stáhnou do healou se přes to Ocean Soulu, přivedou další vlnou minionu a věž už dorazí. Hanabis se tam ještě schovává za Meganára, ta forma bude za pár vteřin končit, ale EG tohle dobře čtou, dávají tam pro jistotu Blue Trinket, Inspire, ten zatím na split pushy, vzalí se na. Zajímavá volba od EG, ale podařilo se nakonec z téhle situace získat tu tier 2, která měla pouze pár životů. A to Eldra ještě zbývají necelý 3 minuty, takže to je ještě hodně času, který EG můžou využít, aby dál posouvali tu svou výhodu. 9000 goldů, za chvilku se už přeoupneme přes těch 10 000, pokud ta hra zatím bude pokračovat a EG budou držet ten tlak na svoje soupeře momentálně. Pro PSG, jaké kondice, samozřejmě EG jsou pořád poměrně squishy a když najdeš charm třeba na tu Kaizu a nebo na LeBlanc, tak je šance, je rychle třeba zabít, ale zkrátka ty silný sidelinky, to je problém. A 3 itemový Tryndamere a třeba 4 itemová Kaiza v tom teamfightu, to je jako Kaiza, kterou ty musíš zabít na začátku toho fightu, jinak ten fight vždycky prohraješ, Danny bude dávat neskutečný DPS. Danny je úplně jinde, než je Unified, na midu Jojo je úplně jinde než Ray, který se snaží dostavit svůj třetí item. Jenom na tom topu to jako může vypadat třeba close, ale tak je Impact už napřed díky Serildě. A G tedy by měli tuhle hru ukončit. Otázkou je za jak dlouho, protože hrají to hodně opatrně, ta hra sama o sobě byla pomalá, takže nedá se ničemu divit. Minimálně Elder Drakea, minimálně dalšího Barona si myslím, že se dočkáme. Mm-hmm. Otázkou je, jestli tyhle objektivy potom EG budou schopni získat a využít na to, aby otevřeli bázi nebo vyprovokovali fight, protože klidně se může stát, že PSG budou bránit dobře, že EG si nebudou věřit na to, aby prolamovali tu bázi a ještě se to protáhne. Pro PSG je hlavní teďka dostat se do té řeky, nenechat EG úplně zadarmo, nějakou pozici u toho Drakea a hlavně si hlídat ty flanky. Protože tady už vidíte Impacta přesně v tomhle křáku a je moc dobře.
že PSG čistí tady tenhle prostor. Ale samozřejmě Trinamer s tím, jak často má Ečko, tak on se může takhle jako prokutále do nějakého keře najít právě tu pozici, kdy vyjítne svým oponentům dozad, takže to Impact může dál a dál zkoušet. EG teďka po resetu, zpátky na midline, kde nemá i QSS, takže jako možnost zabít Kaizu s tímhle nákupem asi úplně mizí. To by muselo být na základě nějaké velké chyby od Dennyho. A sleduj. Jako já fakt nevím, jak se s tou Kaizou vypořádají. Třeba trefí dvojitý V a zmačknout mu potom do pěti hráčů. Teď! Ta Unifieda. Do it. Ne, tak ne. Tak teď je to hodně hard. Teď máš úplně nula kontroly, nula informací. Ty musíš natlačit ten midlane a jít přes ten cache, protože to je jediná rádoby save varianta, co si teďka máš, ale EG to drží. EG budou pushovat tu vlnu zpátky. Elder Drag bude za 5 vteřin, dobře dokázal to, takže první step je dan. Do té řeky se dostaneš, ale otázka je, co dál vůbec můžeš vymyslet, protože nevíš, co na tebe čeká v tvojí vlastní džungli, no, jak vypadá Elder Drake. A IG ho začínají. Okej, okay. IG budou zvonit své oponenty, zatím to zkusí to Elder dokončit, to už PSG moc dobře ví a budou to stíhat, nebudou. IG má Elder Drake a tím pádem by měl následovat i docela snadný fight. Jojo smaže Hanabio, Jojo ještě smaže Kaivinga a celou dobu samozřejmě zbytek IG si snadně poradí. S celými PSG Unified, jediný přeživší Inspired, netrefí tohle kvéčko, takže Ace to sice nebude, ale měl by následovat push mide, možná nějaký teleport, nebo to vlastně nejsou teleporty pro IG. Ať se teda seberou dobrých 35 vteřin na všech hráčích PSG a ještě pokud se tady podaří zrušit a zabít Unifieda, tak to už je hotovo. EG to takhle aspoň pěkně doklepnou. Ace tady padne, kdo si získá ten kill, bude to Inspire, to ještě trošku možná bíjem takhle na závěr. Elder Drake, Proc a Dennis Jojoem už to protáhnou midem až k Nexusu. A nebo jenom double inhibitor? OK, to se divím. Možná kdyby šli všichni, tak by to jednuli. Ale ty timery nejsou dlouhý, ale i tak se taky divím. Souhlasím, že jedna věc je opatrnost, druhá je tady tohle, co teďka předvedli EG. Samozřejmě mají kam se stáhnout, můžu jít rovnou pro Barona Nashora, kterýho by teďka získali úplně zadarmo. O tom není žádnej pochyb, ale jo, tahle hra už asi mohla být a měla být u konce. Je pravda, že americká strana nemá o co přijít. Bejsi nezahrál. Bejsi nezahrál, tohle je 1-5-1 a hry, která... Nebo Bey měl dobrou linku, docela, a potom se to úplně jako pro něj ztratilo, no se to pro něj rozpadlo, 1-5-1. Já jsem čekal, že on tady bude na tom líp než Jojo v průběhu té hry, ale nestalo se tak. No, tam v tom jednom fightu byl ten sympatický pokus offline, který fakt Beyovi úplně nevyšel. A zkrátka Jojo má skvělou hru na té LeBlanc. Já bych se na toho Ryzeho vykašlal pro EG. Ta LeBlanc, to si myslím, že vypadá trošku líp dneska samozřejmě. I Denny na Kaize podává naprosto famózní výkon 6-1-6, 700 goldová bounty nad Marksmanem Evil Geniuses Bey. To spomnělo, že 10 vteřin, což dává EG naprosto snadný přístup na tuto plane, získat se triple inhibitor a když máš Barona, máš triple inhibitor, vedeš o 15 000 goldů, tak tohle už by měla jít jenom formalitka, takže trochu prodloužení hry a teďka nás nejspíš bude čekat ten finální fight. Elder buffem klidně, máš 20 vteřin, teď bys to měl... Tady pušovat Hanabi, ten padne jako první, on sám tady nic neudělá. První věž už taky je dole a když mu už stačí jedna věž, možná pár killů a budou vítězové téhle hry. No, tohle už by mělo být snadný, zkoušel to lítají, ten damage je obrovský, Inspired ještě dobře tady nabejtil. EG Impact sice ve stopwatchce, ale má podat svou ultimátku, stačí focus Nexus, už nějaký ten kill navíc. Jasný, Yuan padne a Evil Geniuses, sebevědomá, přesvědčivá hra. V jejich podání EG to drželi klidně a i kolikrát v ty fáze, kdy mě se EG úplně nelíbilo na MSI, což byla ta mid game, že po té lane phase to EG kolikrát kolísá a nezvládnou úplně hrát týmově, tak tuhle hru si myslím, že nám EG skvěle ukázala, že oni dokážou hrát jako tým, dokážou si ty situace pohlídat a ve výsledku se docela snadně poradili s PSG. A hrozně důležitá výhra, protože PSG vypadali líp než Saigon Buffaloes a teďka víme, že EG jsou, nebo vypadají o něco líp než PSG, což je pasuje do té role čtvrtého postupujícího, to by bylo samozřejmě huge. Mohli bychom se dočkat potom dalšího zápasu Amerika proti Evropě v tom semíčku, kdyby G2 získali to první super místo. To by mohlo skončit něco jako 10-0 pro Evropu, no? Což by bylo insane, to bychom super se určitě pro fanoušky EU rádi dali, zatím držíme čisté konto. Ale tady nebylo o čem, jako EG vypadali líp, já ani nevím, co moc k tomuhle říct.
Je to PSG, kteří jako jo, trochu se takhle zraurali po té neúplně přesvědčivé skupinové fázi, ale IG jsou zkrátka lepším týmem. IG vyšel ten herní plán, dostali hlavně LeBlanc do té pozice, kdy Jojo mohl prostě se chodit pro ty killy a měl skvělou hru. Den měl Freelanku za Kaizu a možná, i když jako Ezreal momentálně silný pick, tak zase s tím, jak je silná ta Kaiza, jak my oba říkáme, že prostě jako Kaiza teďka je ten prvotní pick a možná by měla jít ještě nahoru. Tak ty, když first pickneš Ezreala, tak to je tak jako free Kaiza pro tu enemy botlane, že je to jako hrozně odezdáváš tu Kaizu, která se prostě free nafarmí a udělá to opak neskutečně moc v té hře. Já souhlasím, jako tohle je zatím jedna z těch zvláštnějších věcí v těch draftech obecně, která se objevuje poměrně často, že přijde ta preference na Ezreala a potom ta Kaiza. Do něj je fakt hrozně free scaling a Kaisa je hrozně silná. Na lince ti toho tolik nehrozí, pokud nehraješ teda proti Galovi a Mingovi, no, to jo. By se změl přát. To je jednoznačný, ale jinak tohle je docela zajímavý matchup, který by teda měl být v tom scalingu vyhovujícího něco více Kaise. A jsem zvědavý, jak se bude vyvíjet do budoucna, teď toho EG ale byli schopni využít, vyhráli tuhle hru, byli lepší. Největší div se asi nakonec stal na midu, protože tam Bane neměl žádný impact víceméně od té linky. Jediný, kdo na straně PSG vypadal dost slušně, byl Hanabi. Ten se mě líbil, protože ten držel tu linku proti Tryndamerovi fakt hodně dlouho, ani chvíli. Impact nepřemýšlel nad tím, že by mohl reálně využívat jedna v jedničky nebo split push a té sidelinky na to, aby získal nějakou výhodu pro svůj tým, takže se musel uchylit k těm fightům. Takže to je takový jedno pozitivní místečko, ale jinak jednoznačně IG lepší. A u PSG je ten trend, který se aspoň v mých očích hodně často opakuje, je, že mid jungle dvojka, ta korejská, to korejské duo Bay a Yuan, že nestačí na ten mid jungle dvojky. Že prostě Hanabi tu léru zahrál velice slušně. Poradil se s ním Trinamérem a kolikrát je vyhrával, jako tlačil na impacta. Botlinka, jako co tam budeš vymýšlet s Ezreelem do Kaizy. Unified pořádával hodně DPS v těch fightech, ale prostě Ahre pak byla neviditelná. A je to Ezreal, že jo? Tak nějakou tu mistake shotu trefíš. A to je pravda. Jako ten damage vždycky dá. To je jak Jace trošku. Jo. Tak jak je, jako právě šlinko, vždycky jsi užitečnej, ale pak nám tam lítal, že jo, pomalu vlastně full build Denny na závěr hry a to už pro EG stačilo samozřejmě. Skvělá hra od Jojo a teďka nás čeká veliký banger zápas mezi T1 a RNG. Oba týmy mají dva tituly z MSI, takže tady soutěží samozřejmě i o velkou tu MSI Legacy, co si tady zatím T1 a RNG vytvořili. A ta top dvojka před turnajem včera prohrála oba týmy, byly poražené. G2, tak teďka aspoň uvidíme, kdo momentálně na tom líp těch bojovníčkách. No tak prolom to, Tome. Komu věříš? Kdo si myslí, že tady bude mít výhodu a kdo vyhraje? No já nevím, Guma už úplně nemá náladu, já vím, že to cítíš podobně jako já, takže když pro mě jsou pořád celkovým favoritem turnaje T1, tak si myslím, že RNG se nám ukazují teďka trochu lépe, takže já řeknu RNG. Ok, tak to ses přidal na dobrou stranu síly, vítej v klubu. Jo, já si taky myslím, že RNG jsou o něco lepší, ale jako rád se nechám přesvědčit do opaku. Hlavně doufám, že to bude dobrá hra. To je to, co od tohohle očekávám. Určitě mi se samozřejmě nejvíc těším, až se tyhle týmy potkají třeba v té BO5, protože to je to nejdůležitější. Ty bojovníčky jsou jako super. V tom druhým semíčku, doufejme. Ale ty bojovníčky jsou skvělý, ale pak samozřejmě v playoffs dostaneme úplně tenhle souboj v plné parádě, takže krátká pauza a za chvilku budeme zpátky se soubojem T1 proti RNG.